Krásný den, jsem ráda, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Po sundání ikonických lízátek na fotbalovém stadionu došlo na jejich vizuální kontrolu a první odhady ukazují, že osvětlení je v dobrém stavu. To potvrdí detailní prohlídka, která rozhodne o případné opravě. Na ní chce mít stavební firma do konce roku hotový projekt. Zatím na stadionu pokračují demoliční práce. Bouráme hlavní vstup do areálu, odbourali jsme veškeré lavice a podobné záležitosti. Snažíme se pracovat ekologicky, takže většinu toho materiálu, především betonového, budeme recyklovat a použijeme ho zpětně na stadion do nějakých podkladních vrstev. Plánujeme, že začneme s hrubými terénními úpravami. Na zastupitelstvu města Hradec Králové se vedla o stadionu diskuze. Kromě dokumentace a termínu byla i o jeho budoucí multifunkci. Je dobře, že ten zájem prostě tady zástupci našeho města pořád mají. Stadion nebude pouze pro fotbal a hlavně, co bych řekl, tak to jsou ty společenské multifunkce, to znamená tu západní hlavní tribunu, tak ty prostory bude možné využívat pro společenské akce různého typu, například kongresy, semináře, dokonce nebál bych se ani svatby říci. Na stavbě zatím nenastaly žádné komplikace. Největším strašákem bylo právě sundání lízátek, které se nakonec povedlo o den rychleji. Město Hradec Králové připravuje rekonstrukci křižovatky Fortna pod schodištěm Bono Publico. Křižovatka ulic Komenského a Ignáta Hermana se přemění na kruhový objezd. Změny se dočkají také chodníky, cesty v okolí i autobusový terminál. Takové situace vznikají na místě denně a právě tomu chce magistrát zabránit. Každý, kdo tuto křižovatku v poslední době zná, tak ví, že je zapotřebí rekonstruovat, protože nahloučí se nám tady především před 8 hodinou, když začíná výuka ve školách, které jsou v blízkosti, tak vlastně touto křižovatkou není možné projet. Chodci, spousta autobusů, auta, které se zde kříží, čili tato křižovatka opravdu vyžaduje rekonstrukci. A dojde i na opravu autobusových zastávek a celého dopravního uzlu. Větší bezpečí tak v budoucnu zajistí kruhový objezd. Budeme soutěžit dodavatele, máme dokumentaci pro provedení stavby, budeme soutěžit. Stavební firmu chce radnice vybrat do Vánoc, aby rekonstrukce mohla odstartovat na začátku příštího roku. Přeměna vyjde na 63 milionů korun a až 90% z toho by mohla pokrýt dotace. Železný most Bailey Bridge na Slezském předměstí v Hradci Králové čeká generální oprava. Dojde na sanaci opěr a most dostane i nový antikorozní nátěr. Most z roku 1944 přes řeku Orlici je zatím pro provoz bezpečný. Jeho každoroční kontrola ale přeci jen ukázala nedostatky. Poslední velká generální oprava proběhla před více jak 20 lety. Ty samotné práce, které proběhnou, budou spočívat ve vyčištění mostovky a úložních prahů, dále také montáži, opravy a demontáži zábradlí. Lidově se mostu říká klapák, anebo také železňák kvůli hluku, který vydával, když přes něj ještě v minulosti jezdila auta. Dnes už slouží pouze cyklistům a pěším. Na jeho opravu dojde příští rok a počítá se přitom s úplnou uzavírkou na 6 měsíců. Rada města rozhodla o uvolnění částky 13 milionů korun na generální rekonstrukci Bailey Bridge. Bude se jednat o to, že to je součástí nějaké strategie údržby mostů města Hradec Králové. Já jsem rád, že vedení města klade velký důraz právě na to, aby mosty byly v pořádku. Radnice spolu s technickými službami chce postupně opravovat i další mosty. V následujících letech tak dojde i na Moravský nebo Pražský most, i ten u koupaliště Flošna. A to už byla poslední reportáž našeho magazínu. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.